Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval bývalého novináře CNN a České televize, autora knih a filmaře Tomáše Etslera. Tento díl pochopitelně bude o Číně a v této problematice jdeme opravdu do hloubky. Proto se dámy a pánové již odpojte. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Eclere, vítám vás v našem podcastu. Dobrý den a děkuji za pozvání. Dneska to bude pochopitelně hlavně o Číně, o vašich zážitcích z Číny. Na úvod, kdybyste měl tuto zemi představit, jak bychom si měli Čínu představovat, jak bychom o ní měli uvažovat, když bychom třeba chtěli do té země vycestovat nebo tam začít provozovat nějakou společnost. E, to je několik otázek v jedné. Zaprvé, jestli já doporučuji Čínu úplně všem, aby se tam zajeli podívat, jestli prostě je zajímá Azie protože je to naprosto jiná země, naprosto odlišná země, než prostě jakákoliv jiná země na světě, a to i od azijských zemí. Doporučuju tam vycestovat na dovolenou 2 čtyři týdny, ale v žádném případě bych nedoporučoval tam jet pracovat ani svému nejhoršímu nepříteli jako zahraniční novinář znovu. A jestliže tam chcete podnikat, je to možné, ale buďte strašně opatrní, tu zemi si dopředu velice dobře nastudujte a nejezděte tam naslepo, pořiďte si, nebo existuje řada poradenských firm, které mám v té Číně, mohou dobře pomoci, ale prostě nejete tam, jak říkám, naslepo s tím, že naučíte, jak se to dělá, protože to je začátek konce. Mm -hmm. Čína má zhruba dvakrát více obyvatel než Evropa. Evropa přesto je obrovsky členitá, každý kout Evropy je specifický. Dá se o tom mluvit podobně i v Číně, nebo je to homogénní země? Nedá. Homogénní určitě není jako uh, krajinově nebo geomorfologicky, dalo by se tak říct. Jako, celý východ je relativně plochý, až teda na jeho západě jsou jisté hornaté a velice pěkné oblasti západ je tam, je, tam je, Tibet, v Číně leží nejvyšší hora na světě, nebo na hranici jako mám to jsou tam Himaláje, je tam tibetská plošina, která, se, která leží ve výškách 4 až 5 tisíc metrů, na níž jsou vysoké hory, je tam, je tam ta provincie Xinjiang, úplně na západě země, co je taky velice hornatá. Takže ta, ten západ je nesmírně rozmanitý. Rozmanit, ten severovýchod Číny, kde leží Peking a takhle, tam je většinou plochy, i když i tam jsou hory ale je většinou rovinatý. Uhum. A uh, veškerá ta ekonomická aktivita je teda spíše na tom východě. ten sever ve chudší, možná uh, zajímavý na suroviny, ale už ne tak z pohledu jednotlivých měst. V 50. a 60. letech byl velice důležitý severovýchodčiny. Tam jsou tři provincie, které, kde bylo hodně železáren, uh, to dneska už nefunguje, to prostě zastaralo, ta výroba se přesunula trošku nebo přesunula někam jinam. Za posledních 30 let nejdůležitější provincií v Číně byl Guangdong na jihovýchodě Číny, kde se leží na hranici s Hongkongem a s, s Větnamem. Tam se produkovalo, byly doby, kdy se prostě počátkem tohoto tisíciletí tam 80 HDP v Číně se produkovalo v Guangdongu právě. Mm -hmm. V té provincii se říká továrna světa. A už i dneska prostě ta výroba tam pořád je obrovská, ale dneska Čína vyrábí trochu méně, než vyráběla prostě před těmi deseti lety. A pak jsou tam další, další, velice důležité provincie, průmyslové, jako je třeba provincie Shans Shansi, kde která je velice bohatá na uhlí, a je tam proto obrovská těžba uhlí, výroba koksu, jsou tam železárny a je to nejznečištěnější provincie v Číně. Mm -hmm. Je v mezi deseti, dvaceti nejznečištěnějšími městy na celém světě. Několik těch měst je právě v této provincii, já jsem tam několikrát natáčel, ale jsou tam prostě celý ten západ je v podstatě chudý. Tam, je, tam sice jsou, ty se také vyrábí, ale vyrábí, ale v žádném v takovém v žádném případě jako na východě té země hlavní, hlavní, hlavní ta výroba, jak číny vyleží na východě země, zeměna teda v té provincii Guangdong. Jestli se nepletu, tak většina Číňanů již žije ve městech, což nebývalo zvykem. Je to tak, že ty vesnice jsou pořád velice chudé, a ve městech jsou obrovské rozdíly mezi lidmi, mezi těmi bohatými a chudými. Čína má jedný z jako nejší otevřených nebo nejšíře otevřených těch ekonomických nůžek, jak se říká vůbec na světě. Ten venkov je skutečně velmi chudý, do dneška je nesmírně chudý, takhle, já to chci uvést ale do perspektivy, do jakého jakéhosi kontextu. V roce 1979, prostě po těch šílených dekádách Mao Tse Tunga, Čína patřila mezi nejchudší země na světě, kde prostě žila, já nevím, 900 milionů, 800 milionů lidí za dolar na den, čili za nějakých tu dobu 30 korun na den. Dneska těch lidí je postatně méně, jako Čína, v, v Číně se opravdu zvedly 100 miliony lidí z té naprosté chudoby, a chci zdůraznit to slovo naprosté, ale třeba vzhledem k evropským poměrům, nebo severoamerickým se, se poměrům, tam stále 100 miliony lidí žijí v obrovské chudobě. Letos to ve svém projevu dokonce připustil i, pre, i premiér Li Keqiang, současně čínský pre, premiér, který ve svém projevu řekl, že na 600 milionů Číňanů stále žije z ruky do huby. Já jsem si trošku zjišťoval, co to znamená. A na 600 milionů Číňanů tam žije v podstatě opravdu nad nebo pod hranicí mezinárodní hranice chudoby, což je nějakých 3,5 tisíce, v přepočtu nějakých 3,5 tisíce korun na měsíc. A, a Takže to je jedna věc. To je, a, to, a drtivá těch, většina těch lidí žije na venkově. Ve městech populace zbohatla, jak jsem říkal, 100 miliony, jako, a to říkají historici a ekonomové, že prostě žádná země nikdy ne, nezvedla tolik lidí, 100 miliony lidí z naprosté chudoby v tak krátkém čase jako Čína. A oni si to, oni si to odedřeli, v těch městech se žije v podstatě jako podstat, podstatně lépe, i když to taky není jednoduché tam. že je spousta bohatých lidí, dneska má Čína téměř 6 milionů dolarových milionářů, sta tisíce miliardářů, nebo takhle, to nevím, to číslo přesně nevím, ale těch miliardářů je, tam taky obrovská spousta, je tam nejvíc miliardářů na světě po Spojených státech a, a je tam takzvaná nová střední vrstva těch obyvatel. Ale v Číně se považuje za střední vrstvu už kdokoliv třeba, kdo vydělává 25 tisíc nebo 30 tisíc korun měsíčně což v těch velkých městech nestačí. Ti lidé, já znám takové, mám, mám i přátelé mezi nimi, oni musí bydlet prostě na předměstích, která jsou třeba dvě hodiny vzdálená od centra. Jo. Já chci jenom uvést, jako, co tím myslím. Víte, my se vždycky lidé třeba ptali, jak vypadá ta Šanghaj. Já říkám, dovede si představit, já nevím, 24 milionů lidí na území středočeského kraje. Oni ne, tak tak vypadá Šanghaj. Čili je to prostě obrovské rozlehlé město ti lidé třeba pracují v centru nebo blízko centra, ale musí dojíždět dvě hodiny jedním směrem hodiny denně stráví, protože si nemůžou dovolit bydlet blíže, protože ty, ty, nemovitosti v těch centrech, těch luxusních nebo těch velkých měst jsou velice drahé. Takže, no a samozřejmě v těch městech jsou ty rozdíly taky obrovské. Prostě jsou ta sídliště na těch periferiích, která prostě vypadají jako hůřné žižák, který se jako si myslím celkem zvetil za posledních 30 let, ale my spíš připadali, jako připomínali spíš jako taková sídliště jako na, jako na různých periferních městech v Rusku. Mm -hmm. A, no a pochopitelně ty, ty lidé, co vydělávají, jako co mají peníze, jako ti žijou ve středu těch měst, jsou prostě ale jako šílené nájmy, kde jsou šílené, dnes se ženete být pod 30, 40 milionů korun. A, a ano, ty rozdíly jsou tam obrovské. Uh, někdy se říká, že Čína falšuje své statistiky, že také do těch tak statistik nezapočítává úplně ty nejchudší obyvatele. Je to pravda, nebo ty statistiky jsou důvěryhodné? <laughs> Žádná statistika, která vychází z Číny, není, není důvěryhodná. Oni falšují úplně všechno podívejte se na COVID, podívejte se na ta čísla, která uvedli v COVIDu, prostě, jak říkali, že měli 40 tisíc jako nakažených, tomu, to jsou čísla, kterým podle mě nevěří ani sám prezident Tim Pchyn. jo. E, oni falší statistiky o hospodářském růstu. E, ta čísla prostě nesedí. E, nesedí, jako, a, a to neříkám, já to, já to, já to, já to nevím. Ale já, to, já čtu světové odborníky, světové ekonomii, e, světové různé asociace. Které sledují hospodářský vývoj nejen v Číně, ale na celém světě, a jako nikdo těm číslům nevěří. Teď se dokonce letos se prokázalo, že Čína strašně zvyšuje svůj vliv ve, ve světě, že ty čínské statistiky dokonce falšovalo i, i Světová banka. Teď, teďka světovou bankou má obrovská e, aféra, protože e, Světová banka. A, jsou, jej, jej, vnitřní vyšetřování ve světové bance ukázalo, že tam někteří úředníci falšovali ekonomická čísla týkající se hospodářského rozvoje Číny ve prospěch Číny. Takže ne, já bych Číně jako nevěřit, jako Číně brzka, jakékoliv jakákoliv statistika, která prochází z Čína, z Číny je třeba, je, je, je třeba brát s rezervou. Přesto vidíme, že tedy ta životní úroveň Číňanů narůstá. Je to důvod, proč ten režim, řekněme, respektují, protože se díky tomu režimu mají lépe a lépe, anebo tam jsou ještě nějaké další důvody? To je ten hlavní důvod. To je naprosto ten hlavní důvod, protože ta čínská vláda nemá legitimitu, ona nebyla zvolena, ona se dostala v roce 1949, nebo ten režim se dostal v roce 1949 k moci násilím a krveprolitím a prostě násilím, vyvoláváním strachu a krveprolitím se u té moci drží. A uh, oni ale opravdu. Uh, to je strašně jako taky taky komplikovaná otázka. Uh, za posledních 30 let, jako jak ta Čína zbohatla? Jako, jak, jak, jak se nastal tenhle, tenhle posun? Ta Čína bohatla tím, že na rozdíl od Sovětského svazu třeba nebo od tehdejšího Československa, Opustila ty naprosto nesmyslné ekonomické zákony a plány komunismu nebo komunistické ideologie nebo socialismu a obrátila se ke kapitalismu. Zavedla tržní hospodářství, dovolila lidem podnikat a otevřela se západu. To nastartovalo ten obrovský růst Číny. A, a to tu, to tu Čínu zachránilo. Takže to je a, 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 a povolili prostě soukromé podnikání, povolili lidem vydělávat peníze a tím se drží u moci nebo neudrží. To, to není to, je co to, to se řekl špatně. To je jeden z aspektů, jak oni se chtějí legitimizovat před tím vlastním obyvatelstvem. Když jsem se ale bavil s řadu jako lidí, když jsem se na to ptal, jako já jsem, jako když oni strašně kritizovali, a Číňané, v tomto případě většinou disidenti, když kritizovali tu čínskou komunistickou stranu, já jsem říkal: Ale podívejte se, co jste tady dokázali za posledních 30 let, jako pod vedením komunistické strany říkal, ale tohle to neudělala komunistická strana. To jsme odedřeli my. To ode, odedřeli běžně Číňané. Komunistická strana naprosto selhala, nebo komunistická vláda naprosto selhala v řadě věcí, například v ochraně práv pracujících, v, ve zdravotním zabezpečení pracujících, v ochraně životního prostředí. Oni tuhle zemi vyrabovali to, co my jsme vydrželi, oni si rozkradli. A oni mají pravdu. Oni mají pravdu. Ale ta, ta vláda si to, ta vláda jako se tím prostě jako ohání, že podívejte se na nás, jak vládně moudřeme, jak, jak moudře vládneme. Stala se z nás druhé největší hospodářství světa, měli jsme píské hry, teď budeme mít druhé letáme do vesmíru a jako tím si kupuje tu, tím si kupuje tu, tu legitimitu u těch lidí, ale nebude to trvat věčně, protože teďka víte, jako když máte peníze, když prostě máte v, garáži auto nebo dvě, když máte byt, když, má, když si, můžete koupit aspoň, když ne tak aspoň fejkovou tašku Louis Vuitton, tam dochází k takovému procesu, že těm lidem dochází, že to není všechno, hmm. že chtějí víc. Já jsem, se seznámil s několika čínskými milionáři. S jedním dokonce jsme chodili jako na, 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 večeře a na pivo. A já jsem se ho ptal, jako on, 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 už měl tehdy, tehdy měl hongkongský pas, který mi je dneska úplně k ničemu, ale chtěl, chtěl kanadský pas. A já mu říkám, jako, proč? Ty si všech, tady jsi tady zbohatl si tady. A ten člověk v tu dobu měl hodnotu nějakých 400 milionů dolarů. Zbohatl si tady, proč jako chceš jít do zahraničí? On říkal, podívej se, já mám dneska peníze. Já chci dýchat lepší vzduch, než dýchám tady. Já chci lepší zdravotní péči. A když prostě onemocním, už bylo přes 60 let, nebo když prostě potřebuje někdo z mé rodiny, potřebuje nějakou kvalitní zdravotní péči, já je posílám do Austrálie. Já chci lepší vzdělání pro své děti. Já chci lepší kulturu. Mě baví ty vaše muzikály, mě baví ty vaše výstavy, jako to tady není. A navíc tomu, jak říkám, tomu člověku už bylo přes 60 let a on si pamatoval kulturní revoluci. A on měl strach. A to bylo už před deseti lety, co jsem si s ním o tomhle povídal on měl strach, že se to vrátí, že prostě přijde znovu, jako že začnu zabavovat majetek a děje se to. Že začnu zabavovat majetek, sestatňovat e, majetek e, těm úspěšným bohat, bohatým Číňanům, a, že se začnu sestatňovat nebo potom přerozdělovat. Jo. A když se podíváte, co se děje s Alibavou, když se podíváte, co se děje s jinými soukromými podniky v Číně, tak prostě vlastně má, teda pro, Freudian, Freudian slib, jak se říká v angličtině, tak si tím tohle už dělá. Takže tam je celá řada důvodů, proč ti lidé. Je jako, v té Číně obrovská nespokojenost. Tam, tam je prostě, jak mezi těmi bohatými, víte, z těch pěti milionů, co jsem tady jmenoval, nebo těch šesti milionů milionářů, podle průzkumu 40% z nich už má zahraniční pasy nebo je o nějakým způsobem usiluje. Proč ty zbohatlí v Číně? Proč všichni chtějí odejít? A, tam je další věc, ale já třeba jsem, víte, jako, já jsem mluvil s řadou mladých lidí o tomhleto tématu. Prostě jestli jsou spokojení v Číně nebo nejsou spokojení v Číně. Takhle, nikdo z mých kamarádů, které jsem znal, z, někdo z, těch, z těch spolupracovníků nebo prostě jejich kamarádů a příbuzných, všichni do jednoho, které já jsem znal, chtěli odejít z Číny. Všichni do jednoho. A, a když jsem se ptal, prostě jako, já jsem si s nima sedl, dnes jsem odjížděl z Číny jako v, v redakci, Dál jsem prostě telefon na stůl, řekl, že to budu, řekl jsem jim, že si to budu nahrávat, protože já se chci pobavit prostě o, o mínění mladých lidí i pro svoji knížku, kterou jsem prostě už tu dobu plánoval, že napíšu. A oni mi všichni řekli jednu zajímavou věc. Oni říkali, my víme, že to tady, a to byli chytří lidé, to byli prostě jako všichni byli vzdělaní. My víme, že to tady není ideální. My víme, že prostě tady nejsou svobody, jako máte na západě. My víme, že prostě tady je strašně spousta jako špatných věcí. Jo. Ale my preferujeme tohle, než aby se tady stalo to, co se stalo na Blízkém východě. Když v roce 2011 začaly ty tzv. jasmínové revoluce napřed v Tunisku a pak se to rozšířilo do dalších zemí, řekl, my nechceme dopadnout jak Syrie, my nechceme dopadnout jak Libie, my nechceme dopadnout jak Jemen. A Takže my radši preferujeme tady tu ten, tuto diktaturu než naprostý chaos a občanskou válku. A já to chápu. Hmm. Možná pro tu další diskuzi. E rozdělíme Číňany jako lidi a Čínu jakožto režim. Možná se ukazuje, že to jsou výrazně to velice, odlišné věci. To je velice důležité rozdělení, ano. Začněme tedy u toho čínského režimu. Zajímalo by mě jak vlastně vzniká nový vůdce toho čínského režimu? Jak se tam ty lidé střídali? Jsou nějak jako na to vychovávání nebo jsou vybíráni speciálně z toho jejich politbira? Nebo jak vlastně ano, funguje tady ten ano, proces? jsou vybíráni z politbira, ne, jsou vybírání, jsou prostě, jsou vytipovávání dopředu, ale tak to bylo. E, Mao Tse byl naprosto neomezený vůdce prostě během svého života. E, a to myslím bylo 49 až myslím 76, kdy zemřel, když skončila i ta naprosto katastrofální kulturní revoluce. Novým vůdcem se stal Deng Xiaoping a oni zavedli desetileté nebo dva pětileté termíny na to, na to prezidentství. A to se vybíralo podle nějaké stranické politiky, pochopitelně v té stranické, i v té straně prostě byly velké třenice, byly velké prostě ry, jako rivalské strany. Nebo sekce, nebo fragmenty, ale vždycky si nějakým způsobem domluvili. A k čemu došlo? Uh, za posledních, ale to došlo, to, já jsem hovořil o tomto s čínskými politologi, kteří kteří prostě řekli, že i tento systém, ale, a, to, a to nejsou žádní disidenti, to jsou profesoři politických věd na čínských, prestižních čínských univerzitách kteří mi řekli, že tenhle systém stranického nějakého vládnutí kompletně skolaboval už během prezidentství Hučinta a když byl premiér Vendi a Bao, to bylo v letech to to musel, 2002 až 2012 kdy on říkal, to přestalo být stranickou politikou, ale začalo to být politikou klanu, protože všichni tihle, já jsem tady hovořil o těch miliardářích a o těch milionářích, tam ještě je taková další kategorie, jako těch velice extrémně bohatých Číňanů, což je 500 milionů dolarů a více. Mm. A 90% z nich jsou napojeni na vedení komunistické strany. Komunistická strana má každý rok má takový sjezd parlamentu, což je naprostá fraška. Kdy ale ti, jako, ti, ti poslanci se tam sjedou a prakticky jenom orazitkují to, co už jim tam předloží komunisté, jako to politbyro. A, a, tomu se říká jako největší sjezd miliardářů na světě. Uh -huh. A on říkal, on říkal, to už není dneska stranická, on říkal, ty, ty, jako oni strašně zbohatli v těchto těch 22 až 2.12. jako úplně šíleným způsobem, jako tady tihle vedoucí komunisté a jejich rodiny. A my říkali, ti politologové, to už dneska není stranická politika, to je politika klanu. On říkal, to je prostě, tu Čínu ovládá pět, šest nejmocnějších, jako obrovských mocných jako rodin klanů. A on říkal, když se teďka mění třeba ta ministerstva každých pět let, když je sjezd komunistické strany, on říkal, to je jak obchod s kojmi. Říká, vy si, my si necháme obradu, vy si vemte obchod, ti si vezmu tohle. Prostě to je jako, protože pro ně jako zůstat u moci je jako <laughs> přístup penězům, že jo, to je prostě obrovský zdroj. Všechny, jako víte, všechny státní velké firmy v Číně vedou manželky, děti, sestřenice, synovci, těchto, těchto, těchto prostě šéfů u jako členů politběra a toho, toho jejich kruhu kolem nich. A oni říkali, že ještě počátkem toho roku 2000, nebo počátkem toho vládnutí té administrativy H Hutinta a Vendia Bá, že ještě byl jakýsi prostor na nějakou reform, jako reformě v, té, v té komunistické straně ale že pak už to bylo nemožné, protože oni si prostě nepustí ta korita. Jo. a jejich slova těchto politologů potom potvrdil Xi Jinping, když zrušil, teď už by mělo být naprosto jasné, měl by být aspoň, příštím roce bude další sjezd komunistické strany, Vy, vyprší těch, ta, deseti, ta, ta ten desetiletý termín, jako co měl být Xi Jinping u moci, ale není žádný nástupce, on prostě řekl, že to ruší. Ty, těch, tě, on se v podstatě vyhlásil prezidentem na dosmrtí. Mm -hmm. Čili naprosto si uzurpuje veškerou moc v té, v té zemi. A, a, ale zase, s, já jsem do dneška ve styku s některými těmi čínskými politology a e, sl, jako s, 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 znám se i z řadou jako dalších čínských expertů. Něco se v té Číně děje, protože oni teďka vyměnili velice abruptně, jako velice jako nečekaně vyměnili guvernéry myslím, v pěti nebo šesti provinciích, vyměnili tam še še šefy strany, včetně třeba v Tibetské autonomní oblasti. A co já slyším, tak v té, v, v, v jako Sitin Pchyn se sice vyhlásil prezidentem na doživotí, ale vytvořil si strašnou spoustu velice nebezpečných nepřátel mezi svými soukmenovci komunistickými. E, takže tam probíhá velice litý vnitrostranický boj teďka o moc samozřejmě. A a je otázka prostě, to už bylo před několika lety, že si tím vyměnil celý svůj bezpečnostní aparatus jako lidi, kteří jako svoji ochranku a prostě lidi, kteří, kteří ho obklopují, což prozrazuje samozřejmě strach nebo prostě obavy z něčeho. Um, takže přesto, že ti Číňané se můžou jako čínská komunistická strana čínská komunistická vláda může vypádat, může působit zvenku jako velice jednotná a monolitická, vůbec tomu tak není. A já si myslím, že tam jsou prostě lidé, kteří mají, kteří by byli, kteří by rádi reformovali tu stranu, ale jako vevnitř, i jako mezi těmi vysoce postavenými, postavenými komunist, komunisty, eh, ale se tím mi tom zabránil. Eh, bude zajímavé vidět, co se tam stane s tou vládou. Vnímám to správně, když mám pocit, že Xi Jinping patří takové té konzervativní části tamní komunistické strany a začíná jako hodně utahovat šrouby oproti svým předchůdcům a že možná vidí inspiraci u již zmiňovaného Mao nebo to je... Já nevím, jestli vidí inspiraci pohled. u Mao Tunga, protože oni, jako ta jeho rodina, jeho otec byl tacy, taky, také vysoce postavený jako komunista, který trpěl za kulturní revoluce, jako, který byl baven funkcí, který musel jít, jako, byl dokonce snad vězněn, musel jít, jako Sitin Pchin, musel jít, jako odejít na venkov, pracovat tam, e, e, takže to nevím, ale Sitin Pchin, to bylo zajímavé, protože já jsem to v životě předtím neslyšel, třeba o té předchozí administrativy, ale Sitin Pchin začal, hned po nástupu k moci, moci, začal opakovaně zdůrazňovat, že čínská komunistická strana nesmí opakovat chyby komunistické strany Sovětského svazu a prostě jakýkoliv od začal naprosto tvrdě potírat. Já ještě před jeho, před nástupem si k moci, jako tam, tam byli disidenti třeba v Číně, jo. tam já jsem byl schopen natáčet z několika dis... Oni nebyli sjednoceni prostě ta Čína je obrovská, prostě byla skupina v Hongkongu, teda promiňte, v Pekingu, byla skupina třeba v Chengdu, v Tianjinu a v Šanghaji, ale prostě nebyli sjednoceni, ale byli tam. A, a byla tam řada třeba neziskových organizací, které neměly s komunistickou stranou nic společného, třeba organizace, která jezdila po venkově a učila nebo šířila osvětu. Já sice nemám rád ty dvě slova, ale prostě ano, vzdělávala v ohledně třeba fyzického nebo sexuálního násilí vůči ženám a tak dále. To je všechno pryč dneska. Všichni ti disidenti jsou prostě ve vězení nebo po smrti. Všechny ty, za, ty organizace, jako jakákoliv nevládní organizace, byly, byly uzavřeny, prostě zakázány. A, a to je prostě to je všechno jako rukou rukou se který jako naprosto tvrdě zakročil proti čemukoliv, co nekontroluje přímo ta komunistická strana. A já si myslím, že tam nejde, že si je konzervuje. On prostě on je on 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 chce absolutní moc, protože absolutní moc znamená jako taky absolutní peníze. Já, si, já, jsem se vždycky smál, jako jak on vysvětloval, jak, jak, jeden z jeho takových bodů, o kterých jako taky hovořil od nástupu do funkce v roce 2012, je boj s korupcí. A je skutečností, že oni opravdu pozavírali desítky tisíc činitelů, jako i na vysoce, jako i na, na, té federální úrovni, ale i, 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 na vesnicích a, a takhle, ale já se tomu směju, protože bohatství nebo mění rodiny Sitin Pchina se před několika lety odhadlo na 600 milionů dolarů. Ten člověk vydělává jako, jeho jako, jako oficiální plat je, já nevím, asi 400 000 Kč ročně, až vysvětlí, kde jeho rodina vzala těch 600 milionů dolarů. A s tím přišla zahraniční média, s tímhle přišel Bloomberg. A co oni udělali, že zakázali Bloomberg v Číně, zablokovali Bloomberg a prostě povyhozovali jim novináře z Číny. Pak New York Times přišli s tím, že mění premiéra Ventiaba a předchozího premiéra, že se odhaduje na přes jednu miliardu dolarů. On taky jako poctivě si ty peníze nevydělal. A až oni vysvětlí tohle, to já budu věřit, že bojují s korupcí. Korupce v 50., 60., 70. letech se v Číně střílelo. Dneska se korupce stala e, nástrojem politické likvidace. E, protože za korupci může dostat také člověk trest smrti, anebo prostě minimálně 10, 15, 20 let ve vězení. Jako. E, takže já nevěřím ani slovo, co, co si, co si Tindkin říká o korupci. On e, od počátku svého nástupu k moci začal tvrdit, že je třeba e, se odchýlit od západních hodnot a opravdu stavět jako vůbec jako soustředit se na východní hodnoty, no, ale potom v jedné větě řekne, že jeho největší nejvyšší hodnotou vždycky byla je marxismus, což je západní hodnota, to není východní hodnota, ale on tam naznačoval, že prostě jako, jako jakýkoliv on chce absolutní moc a to bude, to bude mít tím, že prostě když jezdí lidi na západ, budou se tam budou prostě dostávat nápady na západě o tom, jak to tam může fungovat. Jak, to, jak by to mohlo fungovat v té společnosti, tak to bude proti němu, že jo? Takže on se všechno snaží jako s tímto způsobem jako zlikvidovat nebo prakticky zlikvidovat, ale je to všechno taky navíc totální pokrytectví. On hovoří o tomhle a jeho dcera studuje na Harvardu jako pod pseudonymem. Děti všech těch papalášů, všech těch mocných v Číně studují na západě ve Spojených státech, ve Velké Británii, v Austrálii, v Kanadě, ve Švýcarsku, jako kdekoliv. Jako. Takže to je taky jako naprosté pokrytectví. Jo. Ale pro ty 100 miliony nevzdělaných, nebo pro ty 100 miliony lidí, co žijou v temnotě informační, protože tam je obrovitá kontrola informací v tečině, jako ti tomu pravděpodobně věří, a nebo prostě to je pro ně ten zkaz, to není prostě pro nás, co, co si prostě dáme věci dohromady a co víme, jaká je pravda. Mm -hmm. Uhum. Jestli to tedy můžu tak nějak schrnout, tak ten čínský režim se chová možná trošku nepřátelsky vůči svému obyvatelstvu. Každopádně obyvatelé ten režim většinově nemají rádi. Je to tak správně? Ano, a tohle z jiných důvodů. Ten režim se dělá všechno proto. Já jsem se, jako taky, to jsem jako studoval, ptal jsem se na to řady lidí. Ten režim má jednu a jedinou prioritu. A to udržet se u moci, udržet vládu jedné strany. To je naprosto priorita, to, to, jako, jako, hlavní priorita jako to, toho režimu. E, protože to znamená peníze, to znamená moc a to znamená, že jsou bezpečí. Protože tam jakýkoliv pohyb v té. E, já, já si myslím prostě, že tam je taková zloba v té Číně vůči tomu režimu tam je taková, taková, takhle, oni ho tolerují. Já se k tomu ještě potom vrátím, ale já si myslím, že co jsem řekl o tom bezpečí, oni prostě, kdyby kdyby tam došlo k jakémukoliv kolapsu nebo prostě oslabení moci té komunistické strany, tak lidé se budou chtít mstít, lidé budou chtít spravedlnost. A k tomu se dostávám k tomu dalšímu tématu. Lidé v Číně jako, jas, nemají zájem o demokracii, jak jsem to pochopil. Jako, samozřejmě v těch vzdělaných kruzích jako, určitě ano. Ale já, ta drtivá většina lidí, jako, nebo ne, já bych neřekl vzdělaných kruzích, ale mezi těmi intelektuality si, myslí, si myslí, že to je možné. Já si to teda nemyslím, já si nedokážu představit v, v demokracii v Číně. Podívejte se na Českou republiku, kde je 10 milionů lidí a my se tady nejsme schopni domluvit, tak se, jak se, má domluvit na celá 4 miliardy lidí. Jako, to je, asi to fakt demokracii západního stylu asi vůbec nekážu v Číně představit. Jaký systém by to byl vůbec, to nevím. Ale jako myslím, že demokracie to by moc nefungovalo. Uh, ale ti lidé chtějí spravedlnost. Jako, oni nejsou blbí čičané. Ne? Oni jsou ani na tom venkově. Oni jsou třeba nevzdělaní, ale prostě mají i zdravý rozum. A oni vidí tu obrovskou... Oni, oni ví, že 90% těch nebohačí Číňanů, že jsou to prostě komunisté, kteří si to různým způsobem nakradli, kteří si rozdali ty, ty jako, ty trafiky nebo pri, ty, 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 kšefty. Ale většinou si to teda rozkradli. Eh, oni to ví. A to ví i chudí vesničané na chudém venkově, kde si ti jejich místní vesničané, teda promiňte, ti místní vesničtí komunisté rozkradli, co mohli. A oni ví, že jakým způsobem se, oni vidí, jakým způsobem, jako zejména na tom venkově, vidí, jakým způsobem se k ti komunisté chovají. A chtějí spravedlnost, chtějí pomstu. Chtějí, ať tyto lidé je přestanou tyranizovat a okrádat, a ať, ať prostě za to pikají. A já věřím, že jak jsem říkal tady už, já nevěřím, že ta komunistická strana v, této, v tomto stavu, nebo, nebo to, ta, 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 ty vládnoucí komunisté, nebo, Ono to je spíš fašismus dneska v Tečíně, ale že ti vládnoucí komunisté, že se budou nějakým způsobem reformovat, takže to přijde ze spodu, ta reforma. A já věřím, víte, jako umí trpět. Ale já věřím, že každé lidské utrpení má své hranice. A jak jsem jezdil po tom čínském venkově, mi to, to tam opravdu připadalo jako takový papeňák bez odvodu toho tlaku. A jednou se, tam, jednou se jednou to tam prostě bouchnout musí. Já jsem o tom naprosto přesvědčen. Situace v těch městech je trošku jiná, protože ti lidé, jak říkám, drží. Oni tu vládu tolerují, tak to řeknu. Oni tu vládu tolerují, protože dokud jim ta vláda dá pokoj a dokud je nechá vydělávat. Ale jakmile tohle začne, jako já vám řeknu, když prostě teď se, te, dneska jsem četl nějaké předpovědi, že prostě i podle oficiálních čísel růst čínské ekonomiky spadne na 4 až 3 Podle některých odborníků, kteří to sledují, už v některých částech v Číně je, ta, je, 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 je to hospodářství v recesi. A to povede k nezaměstnanosti. A prostě, jakmile začnou mít, jako začnou být nezaměstnání desítky milionů lidí v těch městech. A já jsem to viděl v roce 2009, když propukla, nebo na přelomu roku 2008-2009, když propukla světová, propukla světová hospodářská krize. Tam prostě v těchto várnach v Vandongu během pár měsíců bylo 40 milionů nezaměstnaných. Ale, ale v těchto továrnách pracují jako ti nejchudší chudých, jako tí, protože jako to jsou většinou známezní nebo ti sezónní dělníci jako zvenkova, ty oni umlátí. Ale jakmile začne ten, ta nezaměstnanost v, to, v těch, nových středních vrstách, v těch velkých městech, to, budou, to bude obrovský problém pro tu činsk, pro komunistickou stranu. Ale doposud jako jim, to, jim, to, jim to nějakým způsobem prochází a, a mm, ještě, ještě jedna věc, vy jste tady řekl, jak, jak jste říkal prostě, že se budeme bavit o lidech a o, o té vládě. Já si pamatuju, te, letos Čínská komunistická strana oslavi, oslavila z té výročí svého založení. A já jsem v roce 2009 natáčel, promiňte, 2011 natáčel 90. To se zpracovával 90. výročí založení strany. A byl jsem natáčet v takové čtvrti nebo v takové enklavě v Pekingu, která se jmenuje Hohaj. To je taková Pěkný park s řadou barů, kde chodí takoví ti trošku jako zbohatlí mladí Číňané. Jako ta, tam stojí prostě půl litru Heinekenu 200 korun přepoštu, nebo stál v tu dobu. A chodí tam takoví ti jako vzdělaní Číňané, kteří prostě už i podnikají, v, já nevím, řekl bych ve věku, já nevím, třeba 20 až 30 let, prostě tahle věková skupina a chodí tam do, do, prostě jsou tam i koncerty, chodí tam do těch barů a takhle. A my se s nimi bavili, jako, jako, jestli nějak vnímají ty oslavy 20. výročí komunistické strany. A říkali, ne, to je prostě, na to, proč by nás to mělo zajímat. To jsou my, to jsme my a to jsou oni. Oni ať si dělají, co chtějí a my si budeme dělat, co chtějí a oni a nám dají pokoj tohle prostě byla definice jako nových, jako nové generace mladých Číňanů, který prostě to je, a pak to potvrdili, když měla či, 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 když potom bylo ještě v, tu, v kolem tu dobu, to bylo někdy, myslím, v 2009 bylo 60. výročí založení Chilera. ale i během toho 90. výročí komunistické strany tam byly velké oslavy, tak byla tam vojenská přehlídka k, k tomu 60. výročí založení založení České lidové republiky, tak byla obrovská vojenská přehlídka, ale to město, Peking, byl naprosto e, neprodyšně uzavřen obyvatelům. To, to si opravdu oni dělali sami pro sebe, ti komunisté. Samozřejmě se to vysílalo v televizi, ale do centra města nesměl nikdo bez nějakého speciálního povolení, nebo do těch míst. Ano, do centra města prostě, kde by sídlí vláda, jako kolem náměstí Nebeského klidu, e, kolem, kolem toho Jiangomen and Chagan e, ulic, kudy jela ta prohlídka a v kolem Pekingu byly obrovské, jako když jsme, kdy jsme, natáčeli mimo Peking a vyjížděli jsme do města, tak jsme museli projíždět e, prostě, jak se tomu říká, checkpointy, kde nám kontrolovali, že tam skutečně bydlíme, oni nepouštěli nikoho do města. Jako. Když je to Čínská lidová republika, proč se lid nemůže podílet na oslavách 60. výročí v založení nebo v 90. výročí v komunistické strany, čili to je opravdu, jako to jsou dva dva prostě odlišné, paralelně vedle sebe žijící světy, komunistické, vedení komunistické strany a komunistická vláda a běžní obyvatele Číny. Hmm. Dobře, tak pojďme se tedy podívat na ty běžné Číňany, na tu střední třídu, řekněme ti pořád ještě navazují na nějakou tu svoji tisíciletou historii a na odkaz, řekněme, nějakých klasických duchovních směrů, které tam v Číně byly zakořeněné a nebo už vlastně přišli do takové té moderní společnosti a jde jim hlavně o to, aby se měli dobře, aby si mohli koupit všechny ty materiální požitky, jako my na západě a žijí spíše tím konzumním stylem života. Jde jim hlavně o to, aby se byli dobře? Protože to je v podstatě to jediné, co mohou dělat. Pochopitelně, já jsem, myslím, jsou, jsou lidé, kteří chodí do kostela, jsou lidé i kteří chodí do těch podzemních kostelů, jak se říká, prostě těch ilegálních, Měl jsem, mě se tam narodila celá v roce 29 měl jsem chůvu čínskou, která byla buddhistka, která chodila každý den jako do chrámu buddhistického, ale jako její hlavní prostě jakýsi uh, uh, účel života nebo prostě smysl života je vydělávat peníze a mít se dobře. Ale jak jsem říkal, jako čí, já jsou čím dál vzdělanější, jako a mají ten přístup k informacím jako ti, kteří jako se teda dokážou dostat jako za, za, za tu blokádu komunistické strany a chtějí víc. A jako, jak jsem říkal, jak jsem tady naznačil, jako většina nich to chce řešit prostě odchodem do zahraničí. Protože ví, že v Číně se z toho jen tak nějak brzo nedočkají. A, ale, jako, ale jinak jsou to prostě naprosto normální lidi. Jako, jako já jsem prostě s, s nimi spolupracoval. E, my jsme chodili spolu na pivo, chodili jsme spolu jako Oni se mě kolikrát ptali na řadu, jako na rady v osobních vztazích a takhle prostě. Takže to jsou to prostě lidi, kteří jako, uh, sice ví, že žijou prostě v nezrovna normální zemi, ale jako uh, chtějí se mít dobře, chtějí, ať se mají dobře jejich děti. chtějí se je zamilovat, chtějí prostě poznat lásku v životě. Z tohoto hlediska jsou stejně, jako, jako jsme my. Uh -huh. uh, oni tedy mají asi docela takový Biflovací školský systém, dá se říct, že by je ta škola hodně ovlivnila a přetváří je trošku k obrazu toho čínského režimu, anebo ty školy jsou zaměřen hlavně na skutečné znalosti? Ne, naprosto, takhle ten školský, školní systém, to jsou ta, ta, ta škola prostě pochopitelně vychovává jako Číňany, jako nebo komu takhle. Další věc, co říká se tím, tím pořád, že komunistická strana musí upevnit kontrolu nad školstvím, jako to říká několikrát ročně, jo, a což jako už nevím, jak dál to chtějí upevnit, ale to jsou zase dvě věci. Jedna věc prostě, co se týče prostě historie, co se týče, já si pamatuju, když jsme dělali také v roce 2009, když jsme natáčeli, my jsme dělali jako řadu Reportáží k 20. výročí i masakru na náměstí Nebeského klidu, které proběhlo 6. června 1989. 4. června 1989. A e, naším jako jednou z takových neproblémů, ale jedno z úkolů, které jsme museli řešit z té redakci, bylo, že my jsme dělali řadu rozhovorů a museli nám je přeložit. Mm -hmm. A to jsme najímali mladé studenty, kteří si chtěli přivědělat, jako, kteří mluvili dobře anglicky a. Já si pamatuju, jak jsem prostě na, na, tam byl výborný, výborný, inteligentní, mladý kluk. Strašně při, primá chlap to byl. A on překládal, prostě nám dělal řadu překladů, ale pak překládal tyhle tyhle pásky jako rozhovory, buď s přeživšími toho masakru, anebo v, v Pekingu je taková asociace matek. Když si říkají matky na městě nebeského klidu, to jsou prostě matky, které přišly o děti. Mm -hmm. A on překládal ty pásky. On na nechápal, co to je. A pak v jednu chvíli prostě on praštil s těma sluchátkama ostu. Byl bylo vidět, jak je rozrušený a říkal, já nevěřím, že tohle se stalo v mé zemi. Ono to vůbec nevěděl. A on prostě byl úplně, on říkal, to snad není možné, že se tohle tady stalo. A tak já jsem říkal, hele, pojď, pojď si dát pivo, jako, dneska jít domů, si to jak, a jestli chceš se vrátit zítra, dodělat to, tak se vrátil. Jo. A vrátil se a chtěl to dodělat. Jo. Takže oni neví, oni prostě ta, ta škola jako euh, neučí věci, jako, tam se neučí o kulturní revoluci, tam se ne, ne, neučí o velkém skoku pře, před, během kterého zemřelo desítky milionů lidí hlady. Jo. Oni prostě učí ty děti, co chtějí. To je jeden ten problém toho školního, školního systému. Druhý ten problém je, že prakticky ve všechno v té Číně je standardizovaný test. Jako člověk prostě a ti učitelé učí, že prostě na každou otázku v tom testu existuje jedna odpověď a ta odpověď je ta, co vám ten učitel řekne. Mhm. Jestliže chcete udělat ten test a mít šance dostat se na střední a potom na vysokou školu, tak poslouchejte toho učitele a odpověste tak, jak vám to říká. Což jako vede k tomu, že prakticky tam je obrovský problém, že spousta těch Číňanů nejsou schopni kreativně nebo kriticky myslet. Oni se opravdu všechno nabiflují jako na spaměť. A já jsem to viděl, já jsem pracoval jako i se svými pracovníky, jako se spolupracovníky. My jsme Oni jsou strašně pracovití, všichni, čiči, s kterými já jsem, já jsem pracoval, ale oni jako prakticky nikdy nepřišli s nějakým nápadem. Já jsem jim říkal, hele, tato reportáž je prostě o tomhle o tomhle a my se musíme dostat z bodu A do bodu Z. A abychom se dostali, tak ještě předtím musí být bod B, bod C, já nevím. A ale já jsem mi musel identifikovat, co ten bod A je a co je ten bod Z. A když to oni pochopili tímto způsobem, když, tak oni potom odvedli tu práci. Jo. Ale prostě s tím kreativním myšlením jako tam, tam je obrovitý problém. A to není jenom novinařina. Já jsem slyšel, jako mají telefirem, co mají obrovský problém prostě, když tam mají třeba vývojové jako, když mají třeba jak se říká výzkum a vývoj, research and development jako oddělení. Takže prostě musí jako, prostě musí ty číňany znovu učit. Jo. Tam měl velký biznis, teď už je taky povyhazovali. Třeba u různé velké školy světové, jako Harvard, Stanford, tam zřizovali prostě postgraduální studia kritického myšlení, uh -huh. e, aby prostě učili ty lidi myslet, jako že ne na každou odpověď je jedna odpověď, ale že ty odpovědi můžou být dvě nebo tři, nebo že nemusí být žádná odpověď, aby se prostě učili myslet nadráme z těch standardizovaných testů, jestli, jestli mi rozumíte. Mm -hmm. takže, takže to školství má obrovitý jako problém a, a my jsme o tom natáčeli taky reportáž jako dos, obsáhlou už před deseti lety kdy jsme hovořili s činitelem ministerstva školství, který říkal, že my víme, že to, je obr... to, se dlouho považovalo za správné tento systém vyučování, ale my dneska víme, že to je obrovský problém, protože to jeden z těch problémů je, že to potírá v dětech anebo v těch mladých lidech jakékoliv kreativní myšlení. Ale zatím mi to nepřišel s nápadem, jak to, jak to řešit. Jo. A navíc jako v, tom školském systému v čínském je prostě, já nevím, 200 milionů lidí. To se nebude lehce reformovat, jako. Hmm, hmm. Takže, takže, navíc ještě, takže to je obrovitý problém, jako ne, pravdou je dneska, že prostě dneska letos studuje ve světě 600 až 700 tisíc Číňanů mladých, ale to je pořád, jak se říká, jako plivnutí do stromovky v porovnání s tím, kolik je, žije v tom v světě lidí, jo. A, takže to je, to je obrovitý problém, kterému, kterému ta Čína čelí. Navíc já si myslím, a to jsem taky poznal z těch, z těch, z těch, z těch z povídání s těmi mladými lidmi. Já si myslím, že Čína prochází trošku, jako, nebo tí mladé či, mladí Číňané, že prochází jakousi krizi identity. Jo? Že oni přesně neví, kdo jsou. A já těch příkladů mám celou řadu. A, a důvodu důvodů je celá řada. Jako, ať už jsou to teda důvody já jsem o tom taky natočil pár reportáží a třeba i se staršími lidmi, jak prostě přes, jako tam se třeba, já si pamatuju, když jsem v Číně žil, tak my jsme vždycky potřebovali ilustrační záběry. Když hovořím o Pekingu, o Šanghaji a takhle, takže já kdykoliv jsem jel do nějakých velkých měst, jsem si vždycky strávil den nebo půl den prostě natáčením těch záběrů. Ale o půl roku později už byli zastaralé. Už ty, už ty linie těch měst, už, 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 ty, už ty obrysy těch měst vypadaly jinak, protože tam se stavilo tak šíleným tempem. A mě pak zajímalo, co to udělá s myslí lidí, když se ten svět kolem vás mění rychleji, než se může adaptovat ta mysl. Mm -hmm. jo pro staré to má naprosto devastující, jako to trpí depresí, protože prakticky všechno, co znali v životě, se během 10-15 let naprosto změnilo. Zmizela jejich celé jejich čtvrti, kde, oni bydleli. Postavili se tam paneláky, teďka místo, kde nikoho neznají. Prostě. A to bylo a, to, samé prostě se dělo. prostě to se děje i v jiných oblastech. Já si pamatuju, jak jsem dělal rozhovor s nějakými mladými lidmi, Oni říkali, jako, no, to, jako, že to nesmí být negativní. Já říkám, jako, to nebude negativní, vy jste přežili něco, co, co, co je zázrak. Oni říkali, no, to, musí být, to nesmí být negativní, protože my jsme, komunist, my jsme, my jsme členové komunistické strany. Co v pohodě. No a když jsem dělal ten rozhovor, tak jsem si všiml, jako, jaké mají náramky a jaké mají... E, na, taky má ta, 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 žena jako má takový náhrdelník a mi bylo jasné, co to je, tak já jsem se jich po tom rozhovoru zeptal, na co to máte ty náramky? Říkal, no my jsme buddhisté. Já říkám, no, ale předtím jste jsem říkal, že jste komunisté. Jak můžete být buddhisté a komunisté? A oni zase teď se na mě, zase na mě dívali, jak na blbce, jako, jak je, jako co na tom je špatného, jak je to. On říkal, teď přece obě filozofie chtějí blaho lidu a prostě tyhle věci. Takže, když se díváte na čínskou televizi, třeba na jejich zábavné pořady, to je takový odvar nebo takový prostě jako horší Ein jak kdysi byly prostě východoněmecké jako nebo já nevím, jak byly estrády v české televizi, jo. prostě oni kopírují ten západní způsob do toho prostě, ale jako jsou tam jako čínské folklorní písně a takhle, takže tam je, tam jako já myslím, že oni fakt zápasí, <laughs> Pak je tam ještě další věc taková, já si pamatuju, jak jsem natáčel na jednom sjezdu čínských milionářů a já vím, že na tom sjezdu, nebo sjezdu, to byl srás, oni si prostě jako se dali, se dali dohromady a na tom sjezdu bylo několik členů nejenom komunistické strany, ale toho čínského parlamentu. A já jsem za ním zašel a, a on se normálně prostě, měl sice sobě několik koněků, ale normálně jako se mnou udělal rozhovor na, jako, na, na kameru a já mu říkám, jak je možné, že můžete být jako komunista a ještě navíc jako v nějaké vedoucí funkci a zároveň kapitalista, jako to se přece Marx musí obracet v hrobě, v hrobě a on mi říkal, čínská komunistická strana nediskriminuje, i kapitalisté mohou být komunisté. <laughs> takže, jako, takže jako tam je, tak to, to je taková, taková zvláštní, jako já si myslím, že ti lidé mají jistou, prostě žijou v jisté schizofrenii, prostě mají jistou prostě jako krizi identity. A to se, to se prostě odráží i v tom, že jako několik z těch mladých jako spolupracovníků, s kterými jsem pracoval a jako já říkám, byli to strašně chytří, strašně příjemní lidi a to je jedna prostě z malá věcí, jako tyto lidé, po kterých se mi stýská, protože mi to s nimi bavilo, jako chodit třeba i na to pivo a takhle. A oni, já si pamatuju, že se třeba dělali rozhovor s nějakým disidentem a teďka ten kluk, jako potom ten překladatel jsem to byl se mnou, pak seděl v takovém tak tichu, v tom tak si říkám, co je, on říkal, teď budu dva týdny v depresi. Protože ten disident mluvil velice otevřeně, jako, jak, jak vidí problémy třeba. To, ten, tenhle, tenhle, rozhovor byl třeba o olympijských hrách. A to, by, to jsou lidé, kteří prostě si věří, teda, kteří ví, kteří vidí, že ta, ta země udělala obrovský pokrok. Oni jsou hrdí na, ten, na, ten, na, na, na to, že jsou Číňani, na to, prostě, jaký pokrok ta země udělala za posledních 20-30 let zároveň ví, že s tou zemí je něco strašně špatně, zejména teda s vedením té země, jeho. A oni s tím bojují, oni, oni prostě s tím, s tím bojují a jak říkám, žijou prostě, oni jsou hrdí a zároveň se stydí. O to je prostě taková, jako říkám, schizofrenický jako věc, taková, takový ten zápas o identitu, kdo vlastně jsme, jako máme být hrdí, máme se stydět, jako máme dělat obojí, e, takže nemají to lehké, podle mě, ti mladí hmm. lidé v tečině. Jak to vypadá uvnitř čínských rodin? Je to spíše takový patriarchární uspořádání, kde muž má hlavní slovo? Nebo už to tak ne, není úplně? Záleží, než... záleží, na, záleží na společenství. Jako žin, tak, já, já znám několik uh, západních mužů, co si vzalo za, za manželky že čínské ženy a pak toho velice litovali, protože jako ty ženy jsou velice jako náročné uh, a v, v řadě věcí ale je to patriarchální způsob, ty ženy, jako já, považuji čínskou společnost za více sovišovinistickou než, než českou společnost, což je co říct si myslím. A, a, ženy to mají, jako ženy musí a to mi řekli ty, ty, ty moje spolupracovnice, s kterými jsem pracoval, že musí držít v podstatě dvakrát, musí dřít dvakrát více než muži, aby se někam dostali. Je zajímavé, jakože mezi čínskými, jak jsem řekl, mezi těmi čínskými 5, 6 miliony čínskými milionáři je obrovská spousta žen. Ale jak jsem slyšel, tak si to prostě opravdu museli, teda, jestli to teda nejsou ženy, které jsou sestřenice nebo dcery nějakých těch papalášů, tak jsou to ženy, které si to, jako když se s dostali do této pozice, tak si to prostě museli vydržít jako daleko uh, obtížněji než, než, než ti muži. A, a uh, jako je tam velká jako nerovnost, jako v politice čínské prakticky, jako ženy nejsou. Uh, navíc tam teďka dochází k takovému fenoménu, ono jako že v tečině prostě, když, když, když vám bylo 22 ne, jako ženě, nebo 23 a nebyla jste v daná s tak už jste byla považována v za starou panu, jo. Oni dokonce na to mají potom výraz, prostě žena po 30, která není v daná, se tomu říká leftover, zbytková žena, jo, bych to řekl, leftover woman. A já si, my jsme dělali takový, jako, to je opravdu zajímavý jako fenomen, protože jako tam, to, tam Prostě podle té tradice, jako o, o tu rodinu se má starat muž. Tam prostě ti ani jako ti muži, jako prakticky nejsou schopni přijmout, když ta žena třeba má lepší zaměstnání nebo vydělává více než ten, než ten její manžel. To prostě jako to, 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 to. tam, jak já, já, jsem, já jsem se tam bavil s takovou paní, my jsme teda profilovali několik těchto leftover jako těchto zbytkových žen. A jedna z nich byla prostě vysoce postavená manažerka v, v Audi v Šanghaji. A ona říkala prostě, když jde na rande, jako když si třeba jako sjedná nějaké rande přes nějakou třeba seznámku, tak se tam, tam se tak říkala, u toho rande se, jako, na to, se těch chlapi chová kolik ví o autech. A já vím, že jako vím desetkrát víc. Takže ona i to tajila, co dělá. Prostě, aby až třeba, jako, já nevím, jako, aspoň měla příjemný večer, jo? protože ona říkala, že prostě řada těch mužů, když řekne, že ona že pracuje pro Audi a že dělá tohle a tohle, že vydělává tolik a tolik, a ty chlapi utečou. Jo? Mm -hmm protože ona nesplňuje te, tu, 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 představu nebo tu roli, kterou by v té společnosti měla hrát, čili to je, to je, to je, velký problém. Ale je to problém jako i pro Čínu jako takovou, protože teďka zase, teď zase minulý týden jsem četl nějaký průzkum, a to byl čínský průzkum veřejného mínění, že prostě 40% žen ve městech se nechce vdávat. <laughs> prostě neví, že prostě nevidí žádnou potřebu se vdávat, jo. Což je velký průser pro Čínu, protože Čína jako čili obrovskému populačnímu problému. Mm -hmm. K tomu se možná dostaneme. Tam je i e, výrazný nepoměr mezi ženami a muži. E, a navíc teda mnoho z těch žen se ještě nechce vdávat. K čemu to povede? Bude to frustrace těch mužů? to, od, to od, odskáčou zase ty ženy. Takhle, já to studuji, ty věci, já se na to prostě dívám. Ve světě poměr je zhruba 50 na 50, jo, ten, ten genderový poměr, ta je zhruba jako, já nevím, 100 a půl nebo 101 mužů na 100 žen. V té Číně ten poměr je celočínsky, je zhruba 106 mužů na 100 žen. Ale jsou tam provincie, kde ten poměr je jedna ku dvěma. 200 mužů na 100 žen. A to je proto, že díky politiky jednoho dítěte, takhle v celé Azii se, a to není prostě jenom čínský, to je i Větnam, třeba Indie, Laos, se muži čení, jako země na venkově, vždycky chlapci cenili více než ženy. A problém v té Číně byl v ten, že tam je to jednak trošku silnější, ten, tenhle sentiment, nebo tahle pověra tradice, já nevím co. A ale tohle potom jako bylo daleko, já bych to řekl, zesíleno politikou jenom dítěte. Protože když na tom venkově se prostě narodila dívka, tak ji velice často zabili nebo odložili. Já jsem slyšel, jako, jako mluvit jednu novinářku, která prostě byla svědkem toho, jak úplně novorozeně na nějaké vesnici hodili prasatům jako dívku. Živé prostě jako mimino. A, a to vedlo k, to obrovské genderové jako nerovnosti v některých prefekturách nebo v některých částech některých zemí na jižních těch rurálních provincií. A k čemu to povede je, Čína má dneska jako jedna ze zemí, jako, která má nejhorší obchod s lidmi na světě a většinou jako se to týká žen. Ženy jsou unášeny, ale nejen v Číně. Ženy mizí z polí, vesničanky, rolnice, Mladé ženy mi z polí severního Větnamu, Laosu, eh, Myanmaru, unášejí se z Pakistánu, unášejí se z Nepálu, unášejí se, teď už jsem slyšel, že snad i z Afganistanu. A v Číně se potom prodávají jako nevěstky nebo jako prostitutky. A, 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 a zví, zvíře, zvíře, jako je tam obrovský nárůst nucené prostituce, eh, čili zase ty ženy jako to odnesou. Tě ženy tím jako trpí tady tímhle genderovým nepoměrem nebo genderovými, prostě nepoměrem v té, v té balanci věkov genderové, takže odnesou to ženy, ale, ale je to problém, který je prostě neřešitelný. A čínská vláda si to uvědomila, uvědomila si to dost pozdě, protože tam je to jeden problém té politiky jenom dítěte. Druhý problém politiky jenom dítěte je ten, že už v roce 2010 se začala v Číně smrskávat jako počet lidí v, prav, v aktivním pracuj, v pracovním věku, což znamená, že v roce 2010 třeba sedm Číňanů v aktivním věku pracovalo na tři důchodce, ale v roce 2035, 40 to bude naopak, že budou tři Číňaní pracovat na sedm lidí v důchodu. A takže Čína zrušila už před pěti lety, zrušila politiku jenho dítě Teďka dokonce povolila dítě tři, ale někdo už ty děti nic nechce. Oni se vlastně zvykli, ano. Oni se na to zvykli. Jednak, ale a tady jsou druhé věci. Jako tady jsou, tady hrají roli dvě, dva problémy, proč to nechtějí ty ženy nebo ty rodiny. Jednak vychovat dítě v Číně je dneska strašně drahé. Jako je to prostě, je to velice nesmírně drahá záležitost. A mnoho lidí jako buď to si to nemůže dovolit nebo prostě nechtějí jako použít peníze tímto způsobem a na druhé ano došlo k velké emancipaci zejména ve městech jak jste říkal tam jako tam se prostě jako na 79 bylo 90% lidí Číňanů žilo na vesnicích dneska prostě je to je, buď je to půl na půl nebo už tam města trošku převyšují jako ty ženy ve městech a chtějí kariéry nechtějí mít děti prostě v 18 letech emancipovali se. A takže jako ta Čína šelí jako těm demografickým problémům. Já si myslím, že dlouhodobě ten problém, ten genderový problém té nerovnosti, to je tragédie pro čínské ženy a pro ženy jako v zemích okolních Číny. Ale ten pro problém jako smrskávání se pracovní síly je dlouhodobě daleko katastrofálnější pro tu Činu než ten Genderový. Hmm. Oni tam nemají nějaký rozsáhlý sociální systém, aby řešili problémy spojené se stářím. Nicméně je tam v Číně úcta ke stáří, nebo se spíš blížíme do stavu, jaký byl v té kulturní revoluci. Tam je úcta. Ale celý ten systém prostě je rozbitý, tam je ústa třeba v tom, že jako tam se jako to, to já proto třeba jsem obdivoval ty své spolupracovníky čínské, tam třeba jako se by se mladí lidé neměli ptát starých, jako a, a nejenom ale ještě nějakým způsobem je zodpovídat z něčeho, nebo tak to je prostě, to se považuje za velice jako ne, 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 neúctivé a prakticky tabu v té společnosti. A to, že naše, naše překladatelky nebo naši prostě čínští proruční, jako ať už ženy nebo muži se museli ptát starších, kolikrát třeba v nějaké roli moci nebo profesoru nebo já nevím koho, prostě na nějaké velice nepříjemné otázky, jako to prostě bylo pro ně jako naprosto něco nového a já je obdivuju za tu odvahu a za to prostě, že do toho šli. A takhle problém jako je ten, že a ta úcta k těm rodičům jako byla většinou, nebo je jako, ono se to vždycky tradovalo, v tě, to byla taková tradice čínská, jo, že prostě jako ti děti se postarají o své rodiče, že se prostě nikdo nemusel o to žádat. Prostě se to nějakým způsobem jako očekávalo, jo. Teď tam ale došlo prostě k takový jako za těch 30 let, tam došlo k takovým věcem, že i když jdete dneska na čínský venkov, když jedete na čínský venkov, tak tam prakticky nevidíte lidi v produktivním věku. Tam vidíte malé děti, nebo školáky a staré lidi. Že všichni mladí odešli do měst, odešli za prací. A tahle struktura rodina se úplně rozbila. Což vedlo třeba k tomu, že na čínském venkově strašně vzrostla jako sebe, počet sebevražd. Uh, uh, protože ty, a dokonce to naví a navíc jako těm, tě, těm lidem v, těm, v tom, prostě nechtějí žít jako v, na tom chudém čínském venkově, tak prostě v, v těch velkých městech se jim zalíbilo, dělají všechno pro to, aby tam mohli zůstat. Um, pokud mají kvalifikaci a pokud se ženou práci, tak se tam nastěhují. Většinou teda jako tam jsou 100 miliony, tam jsou miliony těch sezónních dělníků, kteří se vždycky vracejí jako do, na ten venkov, ale jenom na čínský nový rok, ale zase se potom vrací do těch měst. A to vedlo k tomu, že ti lidé na tom venkově, kde neexistuje vůbec žádná ani sociální, ani zdravotní péče, jsou zanedbávání. A vedlo to tak daleko, že čínská vláda, a teď si nepamatuju, jestli to bylo v loni nebo předloni, uzákonila, to je zákon, že mladí lidé musí se starat o své rodiče a že je musí minimálně dvakrát ročně navštívit. To je zákon, za který můžete jít do vězení v Číně, když ho neplníte. A jestliže tohle tenhle zákon prostě schválila čínská komunistická vláda, tak, tak to prozrazuje, že tam je nějaký obrovský problém. Navíc oni opravdu ten systém zabezpečovací systém jako třeba domovů důchodců ten je prostě prakticky neexistující v Číně. Takže to si může dovolit strašné jako prostě jako promile obyvatelstva. E, takže oni tím trošku hažou tu zodpovědnost také na ty děti. Čínský režim. E... Je tedy postavený e, trošku mimo tu samotnou čínskou společnost, jak jsme se konec konců tady o tom bavili, ale pořád se snaží tu čínskou společnost formovat ke svým ideálům. A zavedla se tam taková zvláštní konstrukce sociálního koeficientu, mm. který vlastně boduje ty jednotlivé občany a říká jim, kdo jak jako žije správně a kdo žije špatně. Kdybychom si měli ještě přiblížit tady ten aspekt, jak je tvarována ta čínská společnost, jak to přesně funguje? Já vám řeknu jednu věc. Čína je, já jsem to úplně nezjišťoval, ale jako co, co si, co, co, jsem to, co si vybaju, co jsem, nebo nezjišťoval jsem to jako už několik let, ale Čína je jediná země na světě, která na vnitřní obranu nebo na vnitřní bezpečnost utrácí více peněz, než na, na obranu vnější, teda na, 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 vojenský rozpočet. Tak to si myslím, že třeba Česká republika taky. Což je naše velká ostuda, ale my máme daleko nevím. víc policistů než vojáků. E, to je takový paradox. Ale já mluvím i o zbraních a takhle. Jo, já mluvím jo, prostě, jo. navíc jako Česká republika je součástí NATO, Česká republika je součástí Evropské unie. Ano, ano, tak, Tady je jakási kolektivní věc, ale ta Čína je, ta prostě tam pořád jako tvrdí, že někdo vyhrožuje, jako Japonci a Indové a NATO a já nevím kdo. Mm -hmm. A oni vykládají vyklád, prostě, jako, a to jsou to je několik jako miliard dolarů, víc, jako na, na, na tu vnitřní bezpečnost, než na obranu, což my jako je jakýmsi důkazem, že oni se bojí vlastních lidí víc, než se bojí prostě na ta Japonská, Indie, Austrálie, já nevím koho, dohromady. Mm -hmm. a, a pro mě to, to je další důkaz, jakože já si myslím, že ta komunistická strana stojí opravdu jako na velmi hliněných nohou, e, že to, jakým způsobem oni utlačují to obyvatelstvo, jakým způsobem jako dělají všechno pro to, aby ho kontrolovali, to prozrazuje obrovský strach. Hmm. A, a, ten systém toho sociálního kreditu, to je prostě, to je, to je Orwell na steroidech. Jo? To je prostě, já jsem teďka asi kon, zase po 30, možná 35 letech jsem se vrátil k tomu románu 1984, jsem si ho přečetl, je to naprostý jako hrůzná, čtení. Ano, ano. A podle mě to ti opravdu vzali jako návod a ten Orwell se vůbec v ničem nemýlil. A jediné, co ten Orwell, jakože prostě netušil, jak ty budou jak vyspěle budou ty technologie, ale i když tam už, on, už v tom, i v tom knížce, i v tom, v té knížce 1984, prostě, která byla napsána ve 40. letech minulého století, píše o tom, že jako tam prostě, <laughs> pořád v těch domácnostech běží televize 24 hodin denně, která nejenom, že tam do vás pere propagandu, ale ještě vás snímá, jako každý váš pohyb, že v přírodě, když jdete kam, kamkoliv, že jsou mikrofony, které vás odposlouchávají. To v Číně už je, to tam je a je to prostě jako, a navíc nejenom jako, že oni prostě v těch kamerách, které jsou v jako z těch desítkách, možná stovkách milionů kamer, které jsou všude v čínském venkově nebo na, ne, ve městech, na tom venkově to ještě pořád jako jsou místa, kde to není tak intenzivní, jo, ale prostě já jsem viděl už tenkrát, když jsem tam byl v roce 2017 naposledy, tak jsem napočítal na si nějakých 45 kamer. Hmm. A to jsou kamery, které jsou schopné jako, které mají v software, jsou nebo napojeny na software, takže jsou schopné jako rozliš, který má, který je prostě, to je vás identifikuje, to je prostě to facial recognition software, se tomu říká, že prostě oni prostě jsou schopni jako sledovat dneska pohyb jednoho člověka v živě, prostě jak, jak jde z křižovatky na křižovatku, jak jde prostě z ulice do ulice. A ten, ten systém sociálního kreditu funguje tak, že každý obyvatel té země dostane jistý počet bodů. A Teďka vy večer půjdete do hospody, dáte si tam pět piv a hned vám ty body padají, protože jste potenciální alkoholik. Budete, bu a vlastně ty finanční transakce jsou také zaznamenávány tedy? No samozřejmě. A ono se ukazuje za co člověk utrácí a když utrácí za alkohol, tak přesně, to se režimu když, když, když se na vás těžuje soused, že, že prostě jste tam měl hlasitý mejdan, tak vám do ty body, do, body dolů. Když nedej bože řeknete vtip politický o Sitin tak vám jdou body dolů. Když nedej, nedej bože vychvalíte americké eh, Americk, Amerik, státy za něco, tak vám jdou body dolů. Eh, Pochopitelně jdou body dolů, když vás chytíš, do nějakého toho nelegálního ne, ilegálního kostela, nebo když je prostě za, za, jak, za, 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 když, prostě tady, když jste když jste který jako ukradl peněž někomu, tak to jde dolů ty body. E, jaké to má následky, jsou takové, že pak chcete třeba půjčku na něco, třeba buď, ať už je to třeba jako hypotéka, nebo je to půjčka na, na, na telefon, na cokoliv, a vy nedostanete, protože nemáte dostatek bodů. E, chcete se ucházet o nějaké místo, vy ho nedostanete, protože... Vy, vy sání smíte, protože máte nedostatek bodů. V těch, čím potom chcete třeba si vyjet z Prahy, jako se podívat do Kolína, ale nedosta, neprodají vám i líst, jízdenku, protože máte nedostatek bodů. A to už vůbec nemluvím o cestách do zahraničí. Čili oni tím kontrolují jako to obyvatelstvo a prostě omezují to obyvatelstvo. Ať už to je prostě v různých normálních činnostech, jako jsou půjčky nebo nákupy, nebo já nevím co. A nebo cestování a tak dále. Jo. Zatím to nefunguje úplně všude. Ale já si pamatuju, to, tohle se testovalo, to, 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 tohle se začalo testovat už v roce 2012 a, pochopitelně ještě na vás hodnotí, jako jestli jste dobrý soused, jako tam jsou ty, tam jsou ty, tam jsou ty domovní stranické výbory, jako jestli si vynášíte odpadky, nebo jako, tam je prostě celá řada, jestli si, jako, tam je celá řada věcí, za které ty body můžete stři, jako, ztrácet jsou ale zase takové kraviny, že ty body můžete i získávat, když uděláte nějaký dobrý skutek a třeba nebo můžete získávat, jako to jsem se taky pobavil, když si třeba stáhnete na svůj telefon aplikaci z projevy prezidenta Setin Pchina, a když je posloucháte, jo, tak vám za pár bodíků naskočí, jo, čili, yy, ale je to prostě naprosto hrůzostrašný ekosystém a A, a nejhorší je, že prostě e, ta Čína ten systém jako importuje, že jsou země, ať už takové, to jsou totalitární, jako třeba v zemi v Africe nebo ve Střední Azii, které o tyto systémy mají zájem, který mají zájem stejným způsobem kontrolovat svůj, své obyvatelstvo. E, takže e, je, to, je, to, je, to, je to prostě podle mě, podle mě to je jako naprosto nelidská záležitost a nepřirozená záležitost, ale pro mě zase také, jo, já, já zase nevěřím, jak jsem říkal, ti Číňané umí trpět, jo. E, já jsem chodil na obědy nebo, nebo na večeře nebo na pivo občas jiným čínským právníkem, který byl poradcem pro americké aerolinky Delta Airlines, jako byl jejich právní poradce pro Čínu. A on mi říkal, Tomáši, to, co tady i dneska existuje, to nezavedli komunisté. Čína už po tisíciletí vždycky byla společností otroků a otrokářů přes všechny ty císaře a takhle, ale ti, či, ti, ti, ti komunisté to dovedli do dokonalosti. To jsou ti nejefektivnější, ti nejbrutálnější otrokáři v historii Číny. A, ale to nevymysleli oni. Oni prostě vzali ten systém, který tady už fungoval, a akorát ho zdokonalili. A já se vracím k tomu, jako že prostě číňané jsou na to zvyklí, bohužel, geneticky možná už dneska, že jsou prostě zvyklí, že tady je prostě někdo, kdo nad nimi bude vždycky stát. jako to, to bude ten otrokář a že oni jsou ti otroci. Ale jak jsem tady řekl, já si myslím, že celý ten systém jako toho dokonalého otrokářství, co zavedli komunisté, že je naprosto nepřirozený. A já věřím, že prostě lidi jako, že, že, že nechtějí žít v takovém systému. Jako ne, já, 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 jsem to slyšel, já jsem to od nich slyšel, já jsem to viděl. A já opravdu věřím, že, ta, že tahle situace je neudržitelná. Že ti jsou komunisté pochopitelně, se budou udržovat u té moci, co, co nejdále budou moci. A potom prostě jako děj se těch, co dějí, dějí práskno, je do bod. Tak já říkám takovou jako anekdotu. V Číně je obrovský trh, jako myslím, že dneska největší trh na světě s privátními letadly jako jsou cesny, bombardiery a takhle, tyhle prostě malé tryskáče, ale oni tam nesmí lítat. Čínský vzdušný prostor kontroluje armáda a pochopitelně jistě jistí, jako jistí miliardáři a prostě papaláši jako tyhle výsady mají, ale normální běžní jako, nebo běžní, jako kdo si může koupit tryskáče. Jo. Ale já jsem se na to ptal teda, protože tady ten, protože tady ten obchod tak velký, on říkal, no až to tady praskne, tak všichni se a poletí pryč. Takže, takže... <laughs> já opravdu si myslím, že ta situace se Číně, ta současná, jako že je neudržitelná. Je to nej, jako zatím, jako žádná komunistická vláda se neudržela u moci tak dlouho, jako ta čínská. Uh, oni přežívají i sovětský svaz. A jak říkám, já si ale já nevěřím, že se to prostě, že to je udržitelné do nekonečna. Hmm. pojďme se ještě podívat na vztah Číny nejprve k Severní Koreji. To by mě zajímala tady ta linka, uh, severokorejský režim pravděpodobně ještě drsnější, brutálnější, ale zároveň extrémně chudý, lidi tam umírají hlady. Jaký je vztah vlastně Číny k tomu, řekněme, partnerskému komunistickému režimu? Ten, čí, ten systém je tam brutálnější, Ona je to prostě taky jednodušeji jako vykonávat tu naprostou brutalitu, protože je to daleko menší země s daleko menším počtem obyvatel. Takhle. Čí, severokorejský režim by nepřežil měsíc bez pomoci Číny. Čína nejenom, že porušuje veškeré sankce, které jako jsou uvaleny, ale prostě Čína je tím hlavním životadárcem sev, režimu v Severní Koreji. Oni jim dodávají energie, oni jim dodávají jídlo. Oni, jí, ne, ne pro ty obyčejné lidi, oni prostě udržují ten režim. Ten naprosto šílený, brutální režim. A důvod pro to, já věřím, že ten důvod je ten, že oni budou mít radši na hranicích svých jakkoliv nevypočitatelného, protože Severní Korea tu činu taky jako nejednou nazlobila nebo naštvala, nebo ten její režim, ale budou mít na hranicích radši daleko, daleko radši jako jakkoliv nevypočitatelného, ale ideologicky zpřízněného souseda, než s jednocenou Severní Koreou, která z největší pravděpodobnosti bude demokratická a hlavní město bude v Soulu a ne v Pyongyangu. Mm -hmm. Pro ně je a budou tam pravděpodobně velkou základnou Spojených států. I když já věřím, že ti Američané jsou tam hlavně kvůli Severní Koreji v, v té. Takže to je prostě pro tu činu daleko jako přijatelnější scénář, jako mi tam tady tohohle šílence jako, jako souseda Kim Jong-una, než tam mít je s jednocenou demokratickou Koreou nemůže to být bráno i třeba trošku jako takový experimentální prostor co se stane když by se ještě víc utáhli šrouby, a spíš spíše se to taky štítí to režimu, který je v Severní Koreji? Já si myslím, že oni nemají pro ten režim velký respekt, já to si nemyslím. Já, já, oni, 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 to, oni, si, oni si ty experimenty dělají sami, jako ti Číňané na vlastní půdě. Podívejte se, co se děje v Xinjiangu, co se děje s Ujgury. E, prostě, jak oni jako naprosto decimují tu jejich identitu, jak, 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 jak prostě přes milion Ujgurů je integrováno v těch táborech aby je prostě přeprogramovali jako v podstatě na Číňany. Sta tisíce ujgurských dětí bylo, bylo e, uneseno těm rodinám a vyrůstají, jsou roztrošeni dneska po celé Číně v různých pěstounských rodinách nebo v čínských státních dětských domovech. E, tisíce žen v, v, jsou, jsou, jsou násilně sterilizovány a nebo jsou systematicky znásilňovaný čínsky, jako hanskými Číňany, Han aby porodili čínské děti. Tohle je experiment, který, jak jsem, to já jsem měl úplně husiku, že když mi to říkali, kteří prostě několik, několik lidí si myslí, že tohle je prostě experiment, který potom až Čína začne se rozpínat po světě, který bude aplikovat na, na obyvatele zemí, které dobije. A oni se takto chovají i k Tibetanům. Oni se nechovají tak tímto způsobem, jako ty Ugoři, ti jsou teďka jako nejviditelnější, ale Čína utlačuje prakticky všechny menšiny, ať už jde o Tibetany, ať už jde o Mongoli, ať už jde o Korejce. Takže oni nepotřebují se vení Koreju jako jakýsi experiment. Oni si to provádějí doma sami. Hmm. Pojďme tedy ještě se podívat na čínsko-české vztahy. Tam bych řekl, že asi začínáme vystřízlivovat z nějakých investičních aktivit Číňanů na našem území. Jednak objemově bylo slíbeno něco jiného a jednak vidíme, že spíše to o tom, že se nakupují věci, které tady už stejně do nějaké míry fungovaly, ale že by se tady něco vyvíjelo nebo vytvářely nové investiční projekty, to se děje minimálně. Možná, že vedení našeho státu se také začíná trošku od toho čínského režimu odvracet. Jaký to může mít další vývoj? Já doufám, že prostě nová vláda, že se bude chovat a nový český prezident, že se bude chovat k Číně úplně jinak, než se chovala současná vláda, respektive hlavně český prezident Miloš Zeman. Já jsem přesvědčen, jako že Miloš Zeman při těch svých setkáních se Sitím Pchynem a při svých cestách do Číny ani jednou nereprezentoval Českou republiku. Ani jednou nereprezentoval dobro České republiky a jejich obyvatel. Pro mě Miloš Zeman jezdil do Číny jako osobní emisár pana Kelnera a reprezentoval tam jeho zájmy a zájmy jeho společnosti PPF, potažmo Home Credit. Proč to říkám? Já říkám, ukažte mi Jediný, Jediné pracovní místo, které tady vzniklo. Jediný, jedinou prostě investici, kromě k, koupě li, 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 pivovaru Lobkovic nebo k, koupě Pražské slavie. E, jakým způsobem Česká republika z těchto servilních návštěv, kdy, kdy tam Zeman ohýbal páteř, jak mohl, a benefitovala? Nijak. Naprosto nijak. A na druhou stranu, my jsme pro. Čínu hráli nesmírně důležitou roli užitečného idiota. E, protože, a to není jenom Zeman, to je prostě tvrdí, co je celá ta pro, pro čínská lobby, kteří tady nechali Číně zřídit jakési ústředí pro nebo čínské komunistické strany jakousi, a čínské kontrarozvědce jakési ústředí pro Evropu. Tím, že zaprvé se tady zřídila ta firma CFC, kterou vedl tehdejší, nebo ten člověk, který se stal poradcem pana prezidenta a pak zmizel, a teďka tu Čínu, teďka tu firmu CFC přebrala v společnost City, což je jedna z nejmocnějších státních, čili rozumíte, jako komunisty ovládaných a komunisty vlastněných firem. A kdy prostě my jsme tady jako pustili, pak tady dělal tvrdík, pochopitelně se, se, se souhlasem hradu tady dělali ty tě, a ta tě, Česko-čínská obchodní fóra na která tady potom, na základě kterých tady potom zvali jako stovky v uvozovkách čínských podnikatelů, kteří se potom rozprchli do celé Evropy. Oni jako, já jsem se hovořil s českými podnikateli, že dostali prostě třeba přímo nařízení nebo jako vybít, že byli vybídnuti prostě ministerstvem obchodu, ministerstvem zahraničí věcí, aby prostě pozvali ty Číňany jako do svých jako podniků a takhle jako na rozvoj. A oni říkali, že se tam třeba zdrželi pár hodin a hned prostě jeli do Německa, do Francie, do Švýcarska, někam jinam tyto lidi, co tady, ty stovky lidí, co tady přijeli, jako, že jsou podnikatelé, nikdo neprověřoval. My nevíme, kdo to byl. My nevíme, jako, jestli to prostě byli skutečně podnikatelé, což já vůbec nevěřím. A nebo jestli to prostě byli agenti jako čínské kontrarozvědky, nebo prostě ať už vojenské, nebo prostě ať agenti komunistické strany. A žádná jiná země v Evropě tohle neudělala v Evropské unii, prostě akorát my a jako, jako tak, a bylo to pochopitelně s obrovskou pomocí hradu a tak říkám, tvrdíka a prostě dalších jako pročínských e, lidí v současné vládě nebo v minulé vládě. Takže co, když se podíváme na historii těch českočínských čínských vztahů, tak ty, ty byly dobré, protože my jsme byli komunistická země také. Česká republika byla jednou z prvních zemí, která uznala nezávislou Čínu v roce 1949. věří věřím, že nám byli za to dlouho vděční, že si, že si to e, v Číně funguje například jako už řadu desítek let. To bylo severně od Pekingu, jezere Česk Čínsko, Česk Československého přátelství. A česká republika tam měla relativně jako slušnou pověst nebo dobrou pověst jako v řada těch Číňanů, jako, s kterými jsem se bavil, jako teda, teda, mých kamarádů, ale prostě i Číňané, když jsme prostě když řekla, my jsme česká televize, tak Oni znali český fotbal, hodně, hodně Číňanů sledovalo český fotbal, znali jména jako Nedvěd nebo Koler. Hmm. A velice, velice populární tam je pochopitelně Krteček, <laughs> ale na druhou straně vám řeknu jednu věc, když tam prostě přiožrali Zeman, mával v krteč, krtečkem, televizi jo, na v, v CCTV v Číně, tak mi volali ti moji kamarádi a ptali se, on je fakt prezident? To je skutečně prezident jako v země, nezávislé země Evropské unie, prostě jako, ani ti Číni nemohli pochopit to jeho chování, jo? jako si prostě klepali na hlavu, jo. A, ale řekl bych jako, že ta Česká republika, uh, mezi lidmi, s kterými já jsem se bavil, měla velice jako velice slušné jméno a velice dobré, dobré, dobré postavení. Mm -hmm. Ještě tedy probereme vztah Číny k Tajvanu. Hongkong asi už nemusíme ani probírat. Ne, Hongkong je Hotov. Tam je vymalováno, ale co ten Tajvan? Hrozí tam nějaký válečný konflikt, nebo to bude tak postupně z kruček po krůčku směřovat k té hongkongské cestě? Já, to je velice těžká otázka. Já uh, na to odpovím takhle, že uh, ano, Čína vyhrožuje, prostě dělá tam, narušuje, takhle jde narušují tajvanský vzdušný prostor. Oni vlétávají do té identifikační zóny tajvanské, eh, která je prostě vlastně takovým posledním jakýmsi obraným nebo jakýmsi pásmem kontrolním před tím tajvanským vzdušným prostorem. Eh, dělali tam, vletávali tam prostě 50-60 jako válečných jako bombardérů, stíhaček jako denně. Dělají to prakticky na denní bázi, ta agresivita se zvyšuje. Ale jakési, já si myslím, že jakési vojenské obsazení v současné době by bylo naprosto katastrofou. Jako nejenom pro Tajván, ale i pro Čínu. A já si vůbec nedokážu představit, jako, jak, jak by to vypadalo, protože e, Tajvan má teďka nedávno jako posílil nějaké smlouvy o obraně s Japonskem podepsal nedávno smlouvu o obraně s Větnamem, která má taky s Čínou který má taky s Čínou své zkušenosti, přestože to je komunistická země. Jsou tam pochopitelně jisté smlouvy, nebo jsou oni nejsou tak, tak striktní jako třeba s tím Japonskem, ale i Tajván se Spojenými státy má podepsanou jakousi smlouvu o obraně. A prostě to by mohlo pro velice jednoduše přelít nějaký větší jako globální konflikt. A to podle mě, podle mě nechce ani ta Čína, jo, protože to je, jako už vůbec kolem těch vod, jako zejména východně od Tajvanu, to prostě tam e, prochází jako jedny z nejrušnějších obchodních linek na světě, jako v, plavebních. Tam prostě jdou biliony dolarů každý rok jako ve v zboží a tam prostě jaký konflikt v té oblasti e, bude vyvolá, e, prostě může vyvolat obrovskou světovou hospodářskou krizi, obrovský světový jako válečný konflikt. Čili já si myslím, že ta Čína e, momentálně, já si spíš myslím, že dři, jako tam bude spíš dříve jako jakési šarvátky opět mezi Čínou a Indií, než budou prostě mezi Čínou a Tajvanem. A na druhé straně je jako, já nemám vůbec žádné iluze, Čína chce Tajvan, chce, Čína chce e, Čína chce prostě, aby Tajvan, jako chce přidružit Tajvan e, k, k sobě. E, já jsem se pobavil minulý týden, když jsem četl Čína vydává takové, i v angličtině vydává takové, takový plátek komunistický, jako komunist, to Global Times, což jsou sesterské noviny hlavního čínského stranického orgánu nebo tisku People's Daily. A šéf redaktor, to je strašný člověk, jako těch Global Times, eh, tvrdil, ve svém nahrál video prostě na, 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 sociální sítě Global Times, že Tajvan se nemá ničeho obávat, že si budou moci zachovat e, svůj způsob života pod systémem jako pod tím pod systémem e, jedna země dva systémy. A... <laughs> Tajvanci velice dobře sledují, jak tento systém funguje na, na Hongkongu, v Hongkongu jo. takže já si myslím, že to byla celkem ztráta času. Já vůbec nevím, pro, pro komu to adresoval, ale prostě každý člověk, co má mozek v hlavě, vidí, co se stalo s, s Hongkongem, tak vidí, co se stane s Tajvanem. Myslím, že by Taiwanci na nějakou takovou šílenost přistoupili. Ale dříve nebo později se o ten Taiwan je, je nějakým způsobem Čína pokusí. A já považuju, až tomu to dojde, já to budu považovat, já to považuji za, já tomu říkám sudecký moment. Protože jestliže Čína se na Tajvanu nezastaví, jestliže svět nepomůže Tajvanu, jako nepomohl v, roce v 30, 38. roce České republice, ta budeme mít stejné následky. Protože, jak říkám, Čína se na Tajvanu nezastaví. Čína má zálusk na celý svět. Čína chce, jako každá komunistická země, aby ta rudá vlajka komunismu čínského vlála nad celým světem. Oni mají nesmírně, stali se otevřeně nesmírně agresivními a mají opravdu velice rozpínavé, rozpínavé ambice. A, a, jak říkám, poku, a to říkal, to, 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 už před lety říkal, mi řekl v rozhovoru minister zahraničních věcí Filipín, který říkal, že, že prostě Čína zkouší, kam až může zajít kam až než stejně jako Hitler to zkoušel. Napřed si vzal zpátky Lotrinsko, Alsasko, pak vzal Rakousko, pak vzal Sudety a pak šel do Polska. A ta Čína bude, bude sledovat tento model, pokud se nebude zastavena. Pojďme k trošku příjemnějším tématům. Čína vyniká úžasným jídlem. Čínské delikatesy jsou vyhlášené po celém světě. Já bohužel jsem kromě čínské kuchyně v Londýně a e, kde je taky teda vyhlášená a samozřejmě pak máme tady nějaké lepší restaurace v Praze, tak nemám přímo tu zkušenost s Číny jako takové. Jaké to je e, dát si e, vyhlášené čínské pokrmy? Já vám řeknu jednu věc. Jako já jsem, mi se stýská dneska v Číně po dvou věcech a to po mých přátelích tam a po čínském jídle. Já jsem tam žil sedm let. Procestoval jsem celou Čínu a i tě, po těch sedmi letech jsem prostě šel někde v nějaké provincii do restaurace, kde jsem objednal, nebo kde moji kolegové nebo ti naši hostitelé objednali jídlo, které jsem předtím v životě nejedl. To je nesmírně bohatá kuchyně, je, je nesmírně různorodá a je naprosto vynikající. A tam jediný problém, který v té je, je s tím jídlem, že nevíte, co jíte kolikrát. Jo? Já prostě, když jsem, když jsem, třeba jezdíval po tom chudém venkově, tak jsem si tam dával taky výborné, jako, nebo výborné, ale jako slušné jako polívky, třeba nudlové. Ale jako já jsem si vždycky říkal, odkud je ta voda? jako, jestli tady z tak jako <laughs> snad nám ostravy ještě to bude vypěstovat jako <laughs> v posílené jo. A tam prostě ne, tam, neuplynul tam ne, tam ne, tam ne týden v Číně, aby tam nebyl nějaký obrovský skandal s, s kvalitou jídla. Prostě falšuje se, falšuje se hovězí, falšuje se jehněčí. Já si pamatuju, tam já jsem miloval hotpoty, což jsou prostě to se hlavně v zimě, kdy prostě vám přinesou v restauraci nějaký vývar, vy si objednáte z jídelního lízku řadu syrových potravin, ať už jde o maso, tofu, nudle, zeleninu, krevety, cokoliv, a pak toho vaříte v tom hotpotu a jíte to prostě, namáčíte to do různých arašídových, ostrých omáček, česnekových omáček, prostě úplná, úplná, úplná dlahůdka. A pak se na závěr jí ten vývar kolikrát. A a do toho se prostě do toho vývaru se pořád něco strká a vyndává a, a takhle. No a tam byla taková aféra, že e, jedna z takových těch řetězců, takových trošku dražších řetězců tady tohoto hotpotu, že, do toho, že, že, ty, že ty vývary, že vzali ze stolu, že je recyklovali, že to s něčím smíchali a zase to nesli na, jako na, stůl jiným hostům. A vypukla z toho celkem, jako celkem, celkem velká aféra a ta restaurace se bránila tím, že přece jako nedělá nic špatného, protože když to recyklujete, to, to dává antibiotika a a, léči, a léky proti průjmu. Ja, a tím si, si myslel, že to je v pořádku. Čili z tohoto hlediska to bylo trošku takové, podle mě, rizikové, ale já jsem na to nehleděl, jako, jako mě, mě, mě ta chuť na to jídlo prostě přebyla tyhle obavy. Já jsem si teda pochopitelně taky vybíral restaurace, které které aspoň měli dobrou pověst, nebo které, který mě to doporučil, ale je prostě nesmírně, já mám rád ostra jídla, je nesmírně bohatá, proto miluji jako moje nejoblivnější číslo. A navíc, jako, je, jelikož je ta Čína tak obrovská, tak tam je, tam je spousta druhů těch kuchyní a tam je prostě jako čínské, čínská kuchyně jako taková, prostě má řadu podkuchyní, nebo prostě, a prostě mým, mým je prostě sečuánská kuchyně, která je jako, je to ostré, jsou to ostrá jídla a je, jsou prostě úplně jako fakt jsou skvělá. No. A já, já prostě jsem v, zahraničí takhle. Máte pravdu v Londýně a v New Yorku nebo v San Francisku, tam, kde jsou ty Chinatowny, tam, kde prostě žijou velké menšiny Číňanů, tak tam se jako najíte jako dobrého autentického jídla, ale prostě jak jsem tady v Praze narazil na jednu, dvě restaurace, ale třeba ani když jsem žil v Americe, v Atlantě nebo takhle, prostě to jsou všechno jakési takové už restaurace, které spíš jako se snaží jako vyhovět tomu jazyčku těch jako Američanů nebo Čechů nebo já nevím, jiných Evropanů. Jo? Čili já jsem se rozhodl už před několika lety, že si to začnu vařit sám a jako problém v tom je ten, že prostě se na to spatně zhánějí ingredience, jo, ale já už, já už ale vím, já už jsem ji hod, hodně sehnal, už vím, kde je sehnat, ne všechny jsou teda sehnatelné v České republice. To, mě, to je zajímavé, že třeba v Amsterdamu, kde žije moje žena, nebo přítelkyně, kde já často tím, že tam se prostě, tam, je, tam, se ženu daleko víc těch ingrediencí, a tam zase není nějaká velká čínská komunita, tam je spíš jako indonéská komunita, protože, protože Holandiany jako v byla kolonie holandská, ale jako se tam ty ingredience a já prostě potom na různých jako webech zháním recepty a snažím se to vařit sám, jo. A já hlavně se čekám, až se tady přijede nějaký čínský kámoš nebo kámoška, tak já prostě donutím, jako tentokrát mi dají kurz či vaření, jo. Ale ta čínská kuchyně je opravdu jako znamenitá a velice rozmanitá. Měl jsem ještě připravená různá další témata, Trošku méně jsme probrali biznis, než jsem chtěl, čínské zvyky a tak dál, ale bohužel náš čas se pomalinku nachyluje. A tak bych chtěl probrat na závěr ještě dvě témata, které si myslím, že by neměly uniknout našim posluchačům. To první téma se týká, můžeme právě říkat, nového filmu Nebe. Ano. Je to fascinující film, který ukazuje, jak malicherné problémy řešíme my tady v Evropě ve srovnání s tím, co musí řešit problémy, jaké problémy musí, musí řešit některé komunity v Číně. Um, pozvěte, prosím, naše posluchače na váš film. Proč by na něj měli přijít? Já si myslím, že ten film je unikátní z několika důvodů. Jednak, dneska, je, jednak je to nezávislý film. Je to naprosto nezávislý film, který jsme sice, tady jsem, sice jsem s čínským štábem. A dneska tvorba nezávislých filmů v Číně je prakticky nemožná. Jako oni zrušili jakékoliv nezávislé produkce v roce 2017. Dneska se všechno musí natáčet přes e, státní organizace, e, čili že jsou ti filmaři pod kontrolou. A i to je jedna věc, je to prostě původní nezávislý dokument jako z Číny a vůbec první, první původní dokument nezávislý z Číny v české historii nebo v československé historii. Druhá věc je, že naskýta opravdu naprosto fascinující pohled jako ten příběh, já jsem ho koncipoval původně jako příběh jako o Číně skrze očima nebo skrze prostředí čínského syročince. My jsme k tomu přistupovali úplně jinak, protože jsme se dostali do toho siročince, původně ten film měl, vypadal a měl vypadat a vypadal úplně jinak, protože my jsme první verzi toho filmu měli v roce 2014. Ta se nedosídala, pak jsme v roce 2017 do toho siročince vrátili a strávili jsme téměř čtyři roky ve střížně. My jsme měli obrovskou práci to dát dohromady, obrovitý kus práce na tom udělala stříhačka Adela Špaliová, která potom se stala jako za ten obrovský její přínos se stala i i e, spolurežisérkou toho filmu. A e, je to opravdu jako takhle. Já jsem to považoval jako za jakýsi portrét č, moderní Číny skrze ten sirotčinec. E, my ale dneska píšou lidé, jako a mám z toho obrovskou radost, že oni říkali, ten film nejají tak o Číně, ten film je spíš o hodnotách. O hodnotách, jako jsou, jako, já tam prostě v tom filmu porovnávám dvě jakési, dva jakési světy a to je svět toho si rodčince, který žije podle jakýchsi křesťanských hodnot a mezi křesťanské hodnoty pochopitelně patří pravda a láska, tolerance, empatie a hodnot komunistické strany, podle kterých žije zbytek Číny. A tím se nám podařilo vybudovat obrovský kontrast v tom filmu a já se přiznám a klepu na dřevo, já jsem ještě neslyšel jako, já jsem teďka s tím filmem byl ve, tři, ve dvou, ve, já jsem teďka s tím po republice, minulý týden jsem byl na Jižní Moravě a prostě já jsem neslyšel ještě jako nějakou, jako lidi odcházejí, odcházejí ohromení z toho filmu. Nesmírně se jim líbí, jako ten film není lehký, jako není to nějaká zabavná jako zhlédnutí, ale je v tom filmu obrovitá naděje a a jak říkám, já jsem ještě neslyšel nějakou kritiku na ten film, jako, že by se to někomu nelíbilo z tohoto nebo z tohoto důvodu. E, takže asi tak, no. Hmm. Mám z toho obrovskou radost pochopitelně. Já jsem netakhle, Ještě ještě řeknu jenom věc, že jsem pochopitelně jako tvůrce čehokoliv, jako, jako režisér nebo filmař. Jsem doufal, že to bude mít jako do pozitivní ohlasy, ale ty ohlasy, které to ten film získává, jako mě trošku až zarazily, jako, jak, jak, jsou, jak jsou silné. Takže určitě, milí posluchači, podívejte se na tento film. Můžu určitě doporučit. Mimochodem, vy musíte být strašným trénem oku v tomu čínskému režimu nebo těch lidí, kteří třeba monitorují aktivitu v České republice. Dostal jste se už kvůli tomu někdy do problémů, že vlastně ukazujete to, co ten čínský režim by spíše chtěl tajit. Tady ne a já si myslím, že prostě my jsme pro ně, kromě toho, co tady, jako jak jsem říkal, co tady dovolil Zeman a Tvrdík, my jsme pro ně relativně bezvýznamná země a já jsem pro, podle mě jako pro ně jako malá ryba, jako v, v globálním hledisku, jako, nebo nul, jako úplně jako mřenka v, v globálním hledisku. Takže tady ne, v Číně to bylo úplně jako jinak, tam prostě tam je otrovali na dělodenní bázi, ale zatím jsem nic tady jako nezaregistroval. Takže ani mě, když s vámi dělám rozhovor, nic nehrozí. <laughs> ne, ale říká, ta moje, ta moje spolu režisérka, spolu spolurežisérka, spolurežisérka Adela Špaljová, <laughs> říká na těch našich besedách, když občas je říká, až zmizí Edsler, tak já se děkuju taky. <laughs> já jsem někde slyšel, že jste říkal, že už se bojíte zpátky se vrátit do Číny. Um, myslíte, že by pak hnedka na vás vlítli na letiště? Takhle, mě, mě, to, není, to jsem si nevymyslel, jako Čína strašně přitvrdila vůči zahraničním novinářům. Strašně. A vůči kritikům režimu. Já jsem si stěžoval, jako, že mě tam 23 krát zatkli a mě tam denně otravovali, ale to já si myslím, že já jsem ještě prožil zlaté časy, protože já si myslím, že kdybych. Kdyby oni jako, mě třeba mohli, jako já jsem si říkal, že to nejhorší, co mě může potkat, že mě vyhostí ze země. Nikdy, nikdy to neudělali, ale dneska oni zatýkají zahraniční novináře. Opravdu zatýkají. A zatýkají i jakékoliv kritiky režimu. A já jsem vedl několik rozhovorů, jako mezinárodně v angličtině, prostě o, o Tajvanu, o Hongkongu nebo prostě vůbec o, o Číně, které prostě jsou dostupné na internetu, kde kritizují komunistickou stranu Číny a mě varovali moji známí, kteří jsou prostě odborníci jako na Čínu, říkali jako, že já si dávám pozor, abych neletěl, bych třeba chtěl se podívat někde na Filipíny, ještě abych neletím přes Hongkong, že podle těch nových zákonů, co oni tam mají a třeba to bezpečnost, bezpečnostního práva, které zavedli do Hongkong, aby, ho, do, aby, dokonali tu decimaci. Takže podle toho bych mohl být zatčen třeba při přestupu na letadle, jako z letadla na letadlo na hongkongském letišti, čili to nevychází z mojí, to, to, jsem si jako, to, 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 jsou varování od lidí, kterým já věřím a já se podle nich budu držet. Uhum. Uhum. E, pojďme ještě na druhou záležitost, kterou jsem určitě nechtěl opomenout. A to je nová kniha, která vám vyšla teď před několika týdny. E, novinářem v Číně. E, o čem ta kniha je a proč by si měli naši posluchači koupit? Víte co, já jsem strašně dlouho dobu přemýšlel jako takhle. Já jsem byl o tom, že napíšu něco jako o Číně, to jsem byl přesvědčen, jako nebo se byl rozhodnutý dlouhou dobu, protože e, víte, e, na každou reportáž, kterou jsem v té Číně dělal, a bylo jich přes 500, jako se člověk připravuje a většina těch reportáží, jako se natáčí jako několik dní, e, proběhne 2, 3, 4 rozhovory, každý ten rozhovor má, jdeme tomu, minimálně 10, 15, někdy mají hodin, minut, někdy mají hodinu. No, a pak ta reportáž má dvě minuty nebo dvě a půl minuty, a z těch rozhovorů se tam dostane 40-50 vteřin. A mně zůstala obrovská spousta jako zážitků, lidských příběhů, a části těch rozhovorů, které jsou nesmírně zajímavé a poutavé, které se do těch reportáží nedostaly. A já jsem si řekl, že prostě těch zážitků v té a tolik bylo, bylo tolik, že prostě já se. Já se, já to, já, to, já to nechci jako promrhat tady tyhle, tyhle, věci a že se to, prostě dám do, do, do knihy. A co se, to, co se stalo a těch zážitků je tolik, že to, to, ta knížka, co, to, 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 která teďka vyšla, která se jmenuje novinářem v Číně, co jsem to pro Boha udělal, je v podstatě jenom jako prvním dílem, protože já teďka píšu druhou, já jsem se totiž tak rozepsal takovým způsobem, že jsem v lednu letošního řekl, roku, řekl, roku řekl s ním nakladatelům, ta knížka bude mít tak jako 800-900 stránek a oni úplně zesinali, říkají, to není možné, to se nebude prodávat, tak jsme se rozdělili, tak jsme se mluvili, že to rozdělíme do dvou knih. A já jsem pak ještě navíc zvažoval, co, jak to napsat prostě, aby to lidi zajímalo. Já jsem říkal, nikoho nebude zajímat, co se dělo v Číně v roce 27, 28, 29. Čili já jsem prostě, ta kniha je v podstatě mou biografii, tá, nebo biografii, protože já tím, čím, jsem procházel v Číně, já procházel prostě v podstatě podle mě každý zahraniční novinář v Číně, který tu práci dělal jako postivě, nebo jako se snažil, jako jsem se to snažil dělat já. A čili to je v podstatě autobiografie zahraničního korespondenta v Číně. Která se pochopitelně ale odehrává na těch obrovských, jako na pozadí těch obrovských, nebo takhle, pozadí tě, tě, toho života jsou ty obrovské události, které v té Číně probíhaly, ať už to bylo olympiáda, zemětřesení, prostě e, jiné události. A navíc že je to prostě příběh jako novináře žijícího v Číně a tím se prolínají těch příběhů těch Číňanů, které on potkával. Mm -hmm. Čili to je kniha příběhů. Já jsem se snažil, aby to kniha, nebo snažil, já jsem se nesnažil o nic, jako ta, já jsem se snažil napsat knihu, která bude uspokojí mě, <laughs> abych, to, abych se přiznal, jo. Ale já jsem chtěl, aby ta, jako mým takovým přáním bylo, aby ta kniha byla oslovila čtenáře i čtenáře, kteří nemají o Čínu zájem, nebo kteří se o Čínu nikdy nezajímali, aby to prostě byla opravdu kniha, příběhu. A uh, podle ohlasu čtenářů, které jako získávám a podle ohlasů jako, tak já ještě nemá oficiální jako nějakou recenzi v nějakých novinách, ale prostě podle ohlasu, které jako čtu na různých webových stránkách, různých kýkopectví, nebo podle ohlasu, které mi přímo chodí, tak já doufám, že se mi to podařilo, protože opět ty po ohlasy jsou nesmírně pozitivní a říkali lidi, že, že to prostě přečetli jiným dechem. Mm -hmm. Takže milí posluchači, novinářem v Číně od Tomáše Edslera. Já vám moc krát děkuji, že jste si na nás našel čas. Bylo to úžasné, když jsme se mohli trošku v detailu podívat na Čínu. My jsme ji v minulých podcastech rozebírali hodně z toho investičního hlediska, takže teď zase víc z toho kulturního, z toho, jak funguje čínský režim. Myslím si, že pro naše posluchače to bude určitě velice obohacující. Moc krát vám děkuji. Já vám ještě jednou děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.